Pokud bude Mars někdy osídlen, jsem si jistý, že mezi prvními otevřou kavárnu. Je to jeden z nejsložitějších nápojů na Zemi. $2 za šálek kávy a z toho 1 cent pěstiteli. Pěstované v horách. Káva je druhá nejcennější legálně obchodovaná komodita na planetě Zemi, hned po ropě. Černá káva barvy černé kůže přináší majiteli bohatství. Je to jen malé semínko s obrovským politickým, sociálním a ekonomickým vlivem na lidské bytosti. Spektrum uvádí černá káva. Shlédněte ságu o nápoji, který sdílí své rodiště s našimi nejstaršími lidskými předky. Během následující hodiny uvidíme, jak naše vzrůstající povědomí o tom, co dělá dobrý šálek kávy, dláždí cestu specializovanému průmyslu, který může být předzvěstí spravedlivé a udržitelné budoucnosti. Před rokem jsem přišel do Starbucks a ten mladý za pultem povídá. Dobrý den, dejte mi obyčejnou. Obyčejnou co? Kávu. S jakou příchutí? S kávovou příchutí kávu. Velké latte bez tuku, bez kofeinu, se šlehačkou. Mám grande mocha. Velké macchiato s karamelem. Dostanete jakoukoliv příchuť mimo kávy s kávovou příchutí. Mají mocačino, mají čokočino, frappuccino, cappuccino, rapacino, alpacino. No sakra! Na výroční schůzi Asociace kávových specialit se členové snažili překlenout propast dělící pražírny ze severu a pěstitele z jihu. Na téhle výstavě se mi líbí, že tu potkáte lidi z různých koutů světa. Tady je scéna, o které jsem četl. Absolutně nejlepší způsob přípravy kávy. Váš osobní podtlakový lis. Bože. To je ta nejčistší vůně. Můžu si ten přístroj koupit? Platíte hotově? Vzpomínám si, jak jsem mluvil s investory a ti se mě ptali, opravdu chcete účtovat $2 nebo $3 za šálek kávy s italským názvem, který nikdo neumí ani vyslovit v době, kdy spotřeba kávy v Americe klesá. Přesně to chci. Nejdříve espresso s jemnou příchutí citrónu. Baristé jsou barmani kávových specialit. Na světovém šampionátu baristů se snaží uvařit poslední výkřik labužnického kávového koktejlu. A tady to je. Každý, kdo pije kávu, ji pije pro potěšení, ale lidé nevědí, co se za šálkem kávy skrývá, že zatím je spousta práce lidí. Za šálkem kávy se skrývá sociální problém. Za mnou můžete vidět karavanu běžných oslů. Přesně takový by dováželi kávu na trh v zemích, jako je Etiopie. A my ty osly přivádíme sem k londýnské burze cenných papírů. Abychom doručili nejmocnějším společnostem tohoto světa vzkaz, snažíme se jim sdělit, že je na čase zajistit spravedlivou cenu pro farmáře, kteří pěstují kávu, kterou pijeme. Reakce vůči velkým kávovým společnostem zažehne revoluci kávových specialit. Revoluci, která se snaží udělat správnou věc, ale přitom si užívat života plnými doušky. Všechno začali lidé, kteří jen chtěli dobrou kávu. Chtěli jen kvalitní kávu místo splašků, které jim byly servírovány. A díky tomu zjistili, aby získali dobrou kávu, musí jít a podívat se, jak se pěstuje. Přitom musíte dát lidem lepší živobytí, musíte jim zaplatit, aby pěstovali lepší kávu. Tohle hnutí získalo celou skupinu fanaticky oddaných příznivců. Celá 60. léta byla dobou, kdy se svět otvíral. Proto, co bylo před námi, jsme měli jen pohrdání. Celý kávový průmysl jsme jednoduše prostě odmítali. Nová západní směs, Maxwell House, pokaždé vám dá konvici lahodné kávy.
Pokud jste ochutnali tu pekelnou kávu a pak jste okusili tu dobrou, bylo to jako dva jiné světy. O mnoho let později, v roce 1968, se na scéně kávových specialit objevila spousta zrnek a bylo z toho skoro náboženství. Peets v Berkeley a Merchies ve Vancouveru pražili ve svých malých obchodech kvalitní zrnka. Když je tři hippíci s vytříbenou chutí ochutnali, našli inspiraci pro hledání perfektní kávy. Museli jsme jezdit za Peetsem ze San Francisca do Vancouveru a kupovat kávu tam. V New Yorku bylo pár krámků s kávou a to byl začátek, nebo chcete-li, konec poslední firmy obchodující s kávovými specialitami, která poskytla zárodek následující generaci kávových specialit. V roce 1971 Gary Baldwin a jeho společníci otevřeli malý obchůdek s kávou na Pipe Place Market v Seattlu a pojmenovali ho po prvním důstojníkovi z románu Moby Dick, který pil kávu Starbucks. Byl to okamžitý úspěch a já se stal pražičem a nákupčím kávy, když jsme si začali budovat nezávislost na Peetsovi. A tak nějak se mi to dostalo pod kůži. Kvalitní káva se dostala pod kůži mnoha lidem a scéna kaváren s prodejem kávy přes ulici se chystá dobít svět. Ginsberg, Picasso and Freud, it's just a partial cast of friends from past who held the cafe in high esteem. And today the coffee house beats out of sight when the players get together for a hoot on a Monday night. You may see them walking in, oh they got those whiskers on their chin and talking that bohemian rag. Even at Starbucks, call it revolution, it's clearly evolution, and talking that bohemian rag. Ke Starbucks jsem se přidal v roce 1982, když jsme otevírali čtvrtý obchod. Věřte nebo ne. Zjevením pro mě byla má cesta do Itálie, na kterou mě společnost Starbucks vyslala a kde jsem se zamiloval do italských kaváren. Do Římanů a Italů a do způsobu, jakým přivádějí kávu k životu s tou teatrální prezentací, s tou rozšířenou domácností a já si tam uvědomil, že i když Starbucks odvedla v Seattlu kus práce při vzdělávání lidí ohledně kávy, určitým způsobem propásla skvělou příležitost, kterou byl ten vztah ke kávě a vytvoření určitého pocitu společenství v obchodě. Protože Starbucks prodávala jen nemletou nebo mletou kávu pro lidi domů, pospíchal jsem zpátky z Itálie s jasným plánem přetvořit obraz italské kavárny k obrazu svému a přenést jej do Ameriky. V Americe koupil Howard Schultz společnost Starbucks a týdně otevřel tři kavárny dle svých představ. Gary Baldwin se držel pražení a koupil společnost Peets. V Kanadě se zatím budoucí kávový magnát nalévá levným vínem a žije na ulici. Začátkem 70. let jsem prožíval velmi těžké období svého života. Byl jsem závislý na drogách a alkoholu a to mě přivedlo do velmi alarmující situace. Skončil jsem v Torontu na ulici. Píchal jsem si do žíly, žebral jsem na Hughes Street odrobné, abych si mohl koupit láhev vína. Přespával jsem v noclehárnách za 50 centů za noc. Ano, a vždycky jsme si kupovali víno. Proto se nám také říkalo víňáci, teď se nám říká podivíni. No, já na tom byl jako vy, 99 centů za láhev vína. V tu dobu jsem zkusil věci, které nikdo zakusit nepotřebuje. Nicméně k tomu došlo a v prosinci 1971 nastal okamžik pravdy, moment, kdy jsem se viděl tak, jak asi nikdy předtím a uvědomil jsem si, že takhle už dál pokračovat nemůžu, že už to takhle nejde. Založil jsem si společnost Second Cup.
Znám ten hrníček, fakt je to vaše? Tím se teď živím. Ale víte co? V 7-Eleven mají lepší kafe než v Coffee Time. Ale Second Cup je mnohem lepší. Je lepší. Ale stojí víc. Stojí víc. Rád jsem vás potkal. Bylo mi potěšení. Hodně štěstí. Naschle. V roce 1974 jsem potkal člověka jménem Tom Calligan a spolu jsme se rozhodli, že vyhrajeme i přes všechny překážky. A rozhodli jsme se podnikat. Nikdy nezapomenu, kdy jsem poprvé objednával kávu. Hledali jsme ve zlatých stránkách, kde jinde byste hledali, a našli jsme dodavatele kávy a tak jsme mu zavolali a objednali si kávu. Měli jsme štítky a on měl kávu. Tehdy se dodávala v hnědých papírových pytlích a na nich bylo zvenku razítko kolumbijská, moka jáva, keňská a my je nasypali do příslušných zásobníků. Najeli jsme ženu, která o kávě díky bohu něco věděla, a ta se podívala na kávu a povídá, ale to je všechno ta samá káva, jenom změnil razítko. Když chcete moka, je tu razítko moka. Jednoho dne jsme si navzájem stěžovali a přemýšleli, co uděláme se svým podnikáním. Šli jsme do Baskin Robbins a tam se stalo to, co změnilo Second Cup. Když jsme vyšli z obchodu, Tom viděl, jak si beru vzorek zmrzliny a říká, proč nenavaříme trošku kávy a nerozdáváme vzorky. A konečný nápad, který všechno změnil, bylo rozhodnutí, že budeme za šálek účtovat víc než kdokoliv jiný v obchoďáku, aby lidé věděli, že mají skutečně dobrou kávu. U našeho stánku se vytvořila fronta a už nikdy nezmizela. McDonald's, Baskin Robbins a Second Cup jsou vždycky po ruce. Nejvyšší ceny v obchodním domě znamenají kvalitní kávu. Právě ta přivádí zástupce pražíren zvláštní kávy do Laminita, jedné z nejlepších kávových plantáží. Zde jsou Second Cup a Peet's ochotní zaplatit špičkovou cenu. Dnes sem přijel Tony Baldwin se svými lidmi ze San Francisca. Ty keře, co tu vidíte, jsou asi rok staré. My tady ve školce vybíráme keře na sadbu, takže obejdeme farmu a hledáme keře, které během sklizně rodily dobrou kávu. Děláme to velice pečlivě. Vezmeme plody, jako je tenhle, a vytlačíme semínko, stejně jako bychom ho připravovali ve výrobě, a necháme ho uschnout v pátiu až do pergamenové podoby. Potom ta semínka uložíme do jednoho z těchto plastových květináčů, které jsou naplněné směsí hnojiva a půdy z farmy. Trvá to 2 až 3 roky, než začnou rodit, a až 5 let, než se dostaneme na plnou výnosnost. Pro většinu lidí se ideální šálek nebo perfektní šálek připraví z arabiky. Tohle je nejlepší téma v Kostarice, protože je největším producentem právě kávy arabika. Kostarika se specializuje na kávu arabika. A zdá se, že spotřebitelé by rádi věděli, čím se tak liší od obyčejné robusty. Kávová exkurze v Café Brit je třetí největší turistickou atrakcí v zemi. Zákon v Kostarice vyžaduje, abychom sázeli jen arabiku. Má nejsladší chuť, kvalitnější zrnka a také méně kofeinu. Na trhu se za ní víc platí. To je důležité. Nejlepší arabika roste na jihu v horách. V té nadmořské výšce jsou zrna velmi tvrdá a těžká. A tvrdá zrnka snesou vyšší teplotu v pražící peci. Nejhorší káva je porézní, křehká, v peci se rozláme a spálí se, a to dává kávě hořkou chuť. Sbíráte plod plný cukru a ten, jak víme, spouští fermentaci, takže se musí rychle a pečlivě zpracovat, aby se odstranil cukr. Káva se vysušila a aby se zachovala chuť, která v tom zrnku je, která dělá kávu kávou. Přejete si ochutnat? Dáte si? Je to projímadlo. Veškerá možná chuť už existuje ve chvíli sběru. Každý následující krok je možnost tuto chuť zachovat nebo ji nějakým způsobem znehodnotit.
Sezóna sklizně pro nás znamená práci. Každý sběrač dostane kupon, aby mohl kávu sklízet. Sklízíme jen kvalitní zrna. Červená, červená zrna. Žádná zelená, jen červená. Dostáváme zaplaceno asi 1,5 dolaru za koš. Někteří opravdu rychlí sběrači sklízí až 6-8 košů za den. Někteří si za jeden den vydělají i 18 dolarů. Vše záleží na tom, jak rychle pracujete. V Kostarice je pár velkých plantáží a spousta malých farem, které již tradičně pěstují kvalitní kávu. Ale podíl farmářů na tom, co zaplatí spotřebitel, je příliš malý na to, aby jim zajistil přežití. Narodil jsem se do rodiny pěstitelů kávy, takže jsem vyrůstal mezi kávovými keři místo na dvorku, ale mně se to líbilo. Tady v Kostarice máme náklady na vypěstování skoro $1,80 na kilo. Mezinárodní cena je $1,20. To si nemůžeme dovolit a tak musíme najít lepší způsob, jak prodávat svou kávu. Existují programy jako Fair Trade, které nám dost pomáhají. V naší zemi i v jiných zemích na světě máme silnou kávu. Cílem je vyřazení prostředníka, lidí, kteří bohatnou na špatných cenách. Dát víc farmářům, kteří pěstují kávu v obtížných podmínkách, aby mohli zlepšit své živobytí. To je to, čeho chceme dosáhnout. Slyšeli jste o Berkeley Coffee Initiative? Berkeley co? Kávové hnutí. Je to ve prospěch. Volíte Berkeley? Volíte? Slyšela jste o tom? Každá firma, která prodává kávu v Berkeley, musí nakupovat od pěstitelů v rámci Fair Trade. To znamená, že všechna káva vařená v Berkeley musí být organická, Fair Trade nebo pěstovaná ve stínu. Berkeley bylo v 60. letech domovem sociálních protestů a speciální kávy. Nyní na Telegraph Avenue dorazila nová móda, Fair Trade, a po spotřebitelích se žádá, aby se zajímali o to, jak se jejich káva pěstuje. Nemoc. Ale nenutíte tím lidi, aby dělali něco, co třeba nechtějí? Je to správná věc, já jen... Tak to ve společnosti funguje. Nežádáme lidi, aby dodržovali předepsanou rychlost, aby společnosti platili minimální mzdu, prostě jim to nařídíme. Řekneme, takové jsou zákony. Já si jen říkám, jestli vědí, proč to dělají. Symbol certifikát Fairtrade se čím dál častěji objevuje v obchodech a kavárnách po celém světě. Zajišťuje budoucnost 500 000 pěstitelů z malých farem, kteří se zapojili do hnutí Fairtrade. Proto skupiny, jako je Global Exchange, obhajují spravedlivý obchod s kávou. Představte si, že by zdroj vašeho příjmu existoval jen jednou do roka a vy byste neměli ani nejmenší představu, jaký bude váš příjem, jestli $300 za rok nebo $500 za rok. Celý váš roční příjem, abyste nakrmili celou rodinu, poslali děti do školy, sehnali jídlo a zaplatili za bydlení. Běžně se tady stává, že na podzim přijde někdo z místních, říká se mu Kojot, a řekne farmáři, podívej, tvoje děti nemají boty nebo tvoje dcera je nemocná, já ti nabízím, že ti zaplatím za úrodu dopředu, abys mohl vyřešit svoje problémy a ty mi slíbíš, že mi dáš svou úrodu, až ji sklidíš. A ti farmáři se tak dostanou do začarovaného kruhu chudoby a tíživých dluhů. Spousty těchto farmářů se dali dohromady a vytvořili družstva a společným úsilím získali větší moc vůči trhu. A v průběhu let kontaktovali různé organizace v Evropě, ve Spojených státech a v Japonsku a dalších zemích a zavedli systém Fair Trade. Systém Fair Trade je tak mezinárodní zárukou, že farmáři dostanou za svou cenu spravedlivou cenu. Jen pár míst závisí na spravedlivých cenách kávy, tak jako Latinská Amerika. Je to tak důležitá plodina, že kvůli sklizni se vyhlašují školní prázdniny. Některé děti mají volno ve škole, aby mohly pracovat s rodinou, ale děti migrujících pracovníků nechodí do školy vůbec. Musí pracovat celý rok. Hola.
Nic se nevyrovná zkušenosti u zdroje. Poté, co jsem se setkala s lidmi, kteří pěstují kávu, kterou každý den prodávám, už jsem se nemohla na kávu dívat jen jako na zrnka nebo jako na nápoj. Stala se pro mě symbolem vztahu, který jsem navázala s lidmi, smyslu pro společenství a pro jejich rodiny a jejich naděje a sny do budoucna. A tak se mým posláním stalo vzdělávání lidí o kávě a o lidech, kteří ji pěstují. Je to dobrý námět na konverzaci, když někomu dělám laté, můžu říct, mimochodem, víte, že tahle káva je fair trade a víte, co to znamená? Loni v létě jsem byla v Nikaragui a setkala jsem se s člověkem, který pěstuje kávu, kterou teď pijete. Je prima moc něco takového lidem říct. Perfektní latte začíná dokonalým espresem. Teď začíná louhování espressa. Na spařené mléko vezmu vychlazenou konvičku, protože vychlazená konvička mi pomůže udělat lepší pěnu a naliju do ní plnotučné mléko. Strašně ráda připravuju skvělé latte, aby se lidé vraceli a říkali, to je nejlepší latte, jaké jsem kdy pil. Musíte poslouchat, až začnou vycházet malé, napěněné bublinky. Sluchem poznám, když je mléko dostatečně horké. Ten tón je hlubší. Je to jako uslyšet tu správnou notu. Nahoře vám zbyde asi 1,5 cm pěny na vaše espresso, které je mezi tím hotové. Pomalu ho nalijete do pěny a ono zůstane nad vrstvou mléka, takže to vytvoří takový duhový efekt a můžete přidat i trochu čokoládových šupinek, pokud chcete. Dokonalé. Zatímco mnoho lidí se shodne na tom, co je třeba pro skvělé latte, ne každý souhlasí, že fair trade je jediným způsobem, jak sdílet bohatství. V tomto specializovaném průmyslu existuje řada alternativ, včetně té, kterou využívají v Laminita. V 80. letech začalo být zřejmé, že se trh s kávou zhroutí. Ve stejnou dobu jsem si začal uvědomovat určité uvědomění v Severní Americe, kde se lidé skutečně začali zajímat o kvalitu produktu. Snažil jsem se přijít na způsob, jak kávu oddělit od světové ceny. A přišel jsem na Laminita. Nabídli jsme to malým pražírnám a sami jim kávu dodáváme. A spousta našich prvních zákazníků je nám věrná dodnes. Second Cup skutečně chtěli prodávat dobrou kávu a my jsme jim nabídli exkluzivitu na prodej Laminita v Kanadě. Myslím, že nikdo zatím nepřišel za firmou specializovanou na kávu a neřekl, tuhle kávu pěstujeme za pevnou cenu. Bonusem je získat nějakou specialitu. Speciální káva automaticky podporuje lidi, kteří ji pěstují, protože zisk jde až na konec řetězce. Nikoho nepřimějete pěstovat dobrou kávu, pokud mu za to nezaplatíte. Pokud nebude mít obavu o bydlení, zdravotní péči pro svou rodinu, odvede dobrou práci při pěstování kávy. Každému platíme víc peněz, abychom dostali dobrý výsledek. A odměna je automaticky povznášející. Já nesouhlasím s mnoha lidmi z fair trade. Myslím, že jde vlastně o kulturní imperialismus. Je to neudržitelné, pokud ta charitativní stránka vyschne. Bum. Všechno je zkrátka pryč. Tam vlastně vůbec nejde o kvalitu, což je oblast, kde můžete vytvořit přidanou hodnotu produktu, abyste jej mohli prodávat za férovou cenu. My neprodáváme kávu fair trade. My kávu prodáváme fair. Když jsme se přestěhovali do Laminita, ubytování bylo zdarma a my mohli ušetřit. Moji rodiče koupili nedaleko pozemek a postavili dům. Teď mám přítelkyni, nežije tady.
Chtěl bych se oženit a mít vlastní dům. Takže budu dál pracovat na Laminita. Káva se prodává a my přežijeme. Bill McAlpin vládne svému ráji jako osvícený panovník a věnuje silnou pozornost kvalitě. Ale jeho přístup nemusí fungovat u menších pěstitelů, kteří nemají jeho vizi a mezinárodní obchodní konexe. Spousta lidí v průmyslu zvláštní kávy má představu o zárukách výrobců a skutečně zažili devastující dopad kávové krize na kvalitu. Rádi by měli jistotu, že za 10 let bude nějaká speciální káva existovat. Věnují daleko víc pozornosti tomu, co je třeba udělat pro zajištění udržitelnosti jejich průmyslu. Snaží se jít příkladem celému kávovému průmyslu, aby plechovky, jak říkáme značkám jako Folgers a Maxwell House a podobně, byly nakonec v defenzivě. Hrůza. Byla levná. To mě nepřekvapuje. Byla v obrovské... Jak obrovské? Vydrží nám dlouho. Vydrží dlouho? Jak dlouho? 6 týdnů? Kolik? Celému kávovému průmyslu dominuje jen několik hráčů. Folgers například patří Procter & Gamble a prodává víc jak 270 milionů kilogramů kávy za rok. Folgers vypadá chutněji. Maxwell House je druhá největší značka a patří společnosti Philip Morris. A pak je tu Sara Lee. Za vteřinku jsem zpátky s kávou. Je tu samozřejmě Nestlé, což je obrovská celosvětová společnost, co se týče kávy. A pak je tu Starbucks, společnost v hodnotě více než 2 miliard dolarů a díky své přítomnosti po celém světě jsou skutečně světovou špičkou v průmyslu speciální kávy a vydělávají víc peněz na kile než kterákoliv jiná kávová společnost na světě. Přední značky skupují každý rok téměř polovinu kávy. Starbucks sice kupuje méně než 2%, ale jako vedoucí společnost se speciální kávou zaujímá zvláštní místo na trhu, jelikož se snaží držet své zásady, že káva je víc než jen komodita. Jako vedoucí společnost v tomto průmyslu cítíme silnou odpovědnost za to vést a určovat, že vracení zisku a investice do udržitelnosti tohoto odvětví jsou nezbytné náklady. Je to důležitá součást obchodování právě v tomto oboru. Když protestující během summitu Světové obchodní organizace rozmlátili kavárnu Starbucks v Seattlu, společnost musela hájit svou imidž osvícené nadnárodní společnosti. Nedovolíme, aby nás něco takového odradilo od vedení dialogu a od spolupráce s organizacemi, které tyto problémy řeší, protože i nám na nich záleží. Je ironií, že společnost Starbucks je terčem nenávisti nebo obav, protože naše společnost je tak viditelná a všudy přítomná. Ale my ve skutečnosti děláme hodně pro zajištění udržitelnosti a proto, aby lidé, kteří odvádějí práci, dostávali za svou práci zaplaceno, což tradiční metody nezaručují. Bohužel, cestu razí tolik společností, z nichž mnohé jsou mnohem větší než Starbucks a které proto dělají velmi málo a někdy dokonce nedělají nic.
Starbucks se ráda přirovnává ke třem největším společnostem, co se týče udržitelnosti, protože jako společnost jsou na tom mnohem lépe než Folgers a Maxwell House. Ale to, myslím, není jejich konkurence. Oni operují v importu speciální kávy, takže jejich vedoucí pozice se musí projevovat v odvětví speciální kávy a zatím jsme viděli, že se řídí příkladem jiných. Nejsou vůdci. Když se na podzim roku 1999 Světová obchodní organizace sešla v Seattlu, domovském městě Starbucks, Starbucks byli perfektním terčem. V tu dobu neprodávali kávu Fair Trade, byli největším podporovatelem Care a dělali různé dobré věci, ale byli vnímáni jako ti silní, jako McDonald's v kávě, takže chápu, proč aktivisté udělali to, co udělali. A Starbucks vlastně posunuli rychleji, než by se stalo jinak, za jiných okolností. Teď Starbucks prodává 1,6% kávy Fairtrade. Byli kritizováni za to, že ji neprodávají dost, ale to je pořád obrovské množství. Prodávají také ekologickou kávu, kávu pěstovanou ve stínu, která je šetrná k ptákům, a zhruba 16% jejich kávy je podpora pěstitelům, kteří dodržují certifikační standardy společnosti. A ty standardy jsou poměrně vysoké. Jeden den v Kolumbii v Jižní Americe vzal Juan Valdez svého syna Ramona a ukázal mu, jak pěstuje kávu. Dnes v kolumbijských horách drobní pěstitelé jako Juan Valdez čelí ztrátě půdy nebo nutnosti živit svou rodinu pěstováním drog. Jediné plodiny, která nepodléhá krizím. A pak přišla část, kterou má Ramon nejraději. Juan ho vysadil na svou mulu. Pražírny speciální kávy chápou úlohu, kterou sehrávají při obživě rodin, jako je rodina Juana Valdéze a jemu podobných. Když jsem mluvila před kongresem, citovala jsem článek z Wall Street Journal. Nízké ceny kávy ovlivňují životy 125 milionů lidí. Tíže na ramenou všech farmářů je den ode dne těžší. Když jsem byla v Kolumbii, mluvila jsem se starostou Jihotaka a ptala se ho, proč nepěstujete něco jiného. A starosta mi řekl, abychom přežili, potřebujeme plodinu, kterou lze rychle prodat. Potřebují své děti nakrmit zítra, ne za 5 let. Nemohou říct, nejes teď 5 let a já ti pak koupím jídlo. A tak ti farmáři udělali zoufalý krok a vysadili koku. A pak začali drogoví baroni odvádět jejich syny a nutili je, aby se přidali k paravojenským skupinám. Ti 55-letí, 60-letí farmáři měli slzy v očích, když se mnou mluvili. Řekli mi, že dali dohromady družstvo, což nebylo snadné. A drogoví baroni některé farmáře z družstva zabili. Ale oni bojovali a nakonec lidé začali fair trade kávu kupovat. Byli schopní se kvalitní kávou uživit. Jelikož pražírny speciální kávy našly lepší způsoby, jak podporovat své zdroje, mnoho lidí k nim vzhlíží jako k novému ekonomickému modelu vyváženějšího vztahu mezi severem a jihem. Káva představuje cestu, po níž cestuje 500 milionů lidí na světě. A mým osobním životním posláním je připoutat pozornost lidí k této cestě. Tady je cesta speciální kávy, velmi kvalitní kávy, a tady způsob, jak změnit tvář tohoto průmyslu. Nejen v šálcích po celém světě, ale na úrovni farem. Mluvíme o nejchudších zemích na světě a musíme najít a vybudovat most, aby lidé pochopili, že pokud se káva pěstuje určitým způsobem a věnuje se jí nezbytná péče, tak je uživí. Většina farmářů, které jsem potkala, nikdy svou kávu neochutnala.
Vůbec nevěděli, jak chutná. Nevěděli, jaká je ve srovnání s kávou jejich souseda nebo někoho o kousek dál, a už vůbec v Guatemale netušili, jak chutná kostarická káva nebo sumaterská nebo etiopská. Pro ně je svět kávy jejich maličká farma. Když jsem se poučila o jejich mikrokosmu, snažila jsem se jim povědět o makrokosmu, o všech těch místech, kde jsem byla, a o různých technikách lidí na celém světě. Jako mnoho malých farmářů po celém světě, také Alfredo Rance poskytuje svým pracovníkům i migrujícím ptákům zdravé prostředí. Ale dokud nepřišli nákupčí speciální kávy, Alfredo netušil, že jeho ekologická a k ptákům šetrná káva mu může vynést prvotřídní cenu. Už 3 roky jsme certifikovanou ekologickou farmou. Jaké máte druhy stromů? Keře Horko. Stromy Horko poskytují potravu mnoha druhům zvířat a také malým ptákům a hmyzu. Když je teď Alfredova farma certifikovaná, vydělává 3x víc než kdysi na stejné kávě. Kávě se daří ve stínu. Když listy opadají, poskytují výživu kávovníkům. Díky tomu kávovníky rodí zdravější a plnější plody. Je to přírodní hnojivo. Ti z nás, kteří praktikují ekologické farmaření, vědí, že nejlepším způsobem hospodaření je hlavně nerozhazovat kolem chemikálie. Naše vlastní zdraví se velmi zlepšilo, když jsme přestali používat právě chemikálie. Takže i vám to vyhovuje. Rozhodně. Zpracovatelé nám platí za ekologické, k ptákům šetrné plodiny víc. Kávovník se zrodil ve spodním patře afrického deštného pralesa, takže dobře snáší stín. Je to jako domácí rostlina, která má ráda stín. V 70. letech agronomové zjistili, že můžete na kávových farmách stromy vykácet a vystavit keře plnému slunci, pokropit je zemědělskými chemikáliemi a zdvojnásobit nebo strojnásobit produkci. Toto je farma na slunci a takovou farmu by Aliance za deštné pralesy nikdy necertifikovala. Ale tady se odehrává důležitá věc. Farma Finca Aciarese znovu zalesňuje. Už můžete vidět vyrůstat pár stromů. Každý rok vysadí tisíce stromů. Zalesnění farmy může trvat nějakých 20 let. Chceme dokázat, že pěstování kávy může směřovat zpět k udržitelnosti. Vypěstuje se o miliony pytlů kávy víc, než jsme my spotřebitelé ochotni vypít, ale svět chce více kvalitní kávy. Farmáři mohou vypěstovat méně kávy, dostat za ní vyšší cenu. Spotřebitelé budou spokojeni, příroda bude spokojená, dělníci budou spokojeni. Je to tedy jeden z mála případů, kdy všichni jen získají. Člověk, který chce kupovat kávu, která světu prospěje, má několik možností. Jednou z těch zřejmých je Fair Trade, a to je dobrá možnost. Aliance za deštný prales má také certifikační program, který prospívá přírodě a lidem, kteří kávu pěstují. Pokud kupujete speciální kávu obecně, pravděpodobně podporujete dobré praktiky v místech, odkud káva pochází. Ale to je jen malá část světového trhu. Spotřebitelé v 21. století si mnohem více uvědomují skutečnost, že když koupí něco v supermarketu, ovlivňují tak svět. Tím, co kupují, zaujímají postoj. Bohužel, stále ještě uslyšíte, koupím to nejlevnější, co můžu. Peníze jsou rozhodující. Zatímco pěstitelé se snaží přežít, velké peníze se vydělávají, až když je káva vyložena na severu.
Obzvlášť to platí o společnosti Starbucks, která se snaží dosáhnout něčeho, co mnozí považují za nemožné. Překlenout předěl mezi dlouhodobou udržitelností a krátkodobým ziskem nutným k vybudování globální značky. Dneska již existuje více než 6 000 obchodů. Jsme nejčastěji prodávajícím maloobchodníkem na světě, kde průměrný zákazník nakupuje 18krát za měsíc. Co se týče růstu a rozvoje, otevíráme 3 nebo 4 nové obchody denně v 60 zemích. Společnost, která popularizovala karamelové macchiato, je dnes v rané fázi globálního úspěchu. A kdekoliv vyvěsí svou vlajku, dává Starbucks světu okusit kousek Ameriky, kterou obsahuje každý šálek. Na školení přijíždějí do Seattlu lidé zdaleka, včetně mladých Turků, kteří pocházejí ze země, která kávu představila Západu. Teď podstupují indoktrinaci a la Starbucks. Kdo mi řekne, v čem spočívá dokonalá káva? Připravuje se 10 sekund. Nějaké připomínky? 18 sekund, správně. Krása. Je to, jako bych pil tureckou kávu. Kavárny, kterým se říká kafe, jsou velmi staré. Pořád je najdete na velkých ulicích v Istanbulu. Další najdete v malých uličkách. Obyčejně tam chodí muži a pijí tureckou kávu. Ale atmosféra Starbucks bude jiná než v našich kavárnách, protože do Starbucks mohou přijít i ženy. U Starbucks již není kavárna výhradně mužským prostředím. I ženy v něm mají své místo. Každá franšíza, ať je jak chce vzdálená, je výspou moderního světa. Ano, budeme používat anglické názvy, jazyk Starbucks jako Tall, Grande a Frappuccino. Ze začátku to bude pro naše zákazníky obtížné, ale my jim pomůžeme naučit se, jak objednávat kávu a jak si kávu vychutnat. V posledních 6 nebo 7 letech došlo k neobyčejnému obratu, kdy jsme sledovali, jak lidé na Starbucks reagovali. A ta zkušenost není americká. Ta zkušenost hovoří univerzálním jazykem a má univerzální kouzlo. A v tom je pro nás průlom. Podstatou Starbucks je univerzální standardizovaná kultura kaváren, což je její kouzlo, ale zároveň i hrozba, kterou představuje jiným kulturám, které jí leží v cestě. Spousta lidí nemá Starbucks ráda, protože představuje všude stejnou zkušenost, ať jste kde jste. Můžete se spolehnout, že v Starbucks bude čisto, že tam bude příjemná obsluha, která se vás zeptá, chcete-li kávu velkou, malou a tak dále. A já si myslím, že je to v mnoha případech oprávněná kritika a pokud nechcete pořád tu stejnou kavárnu Starbucks, tak jděte jinam. Naštěstí, ve většině případů existuje alternativa. Jednou z alternativ neměnnosti velkých společností je delocator.net, webová stránka, kterou z Kalifornie spravuje Ixteen. Má za cíl podporu nezávislých kaváren a místní kultury. Jednoduše napište své směrovací číslo a najdete všechny alternativní kavárny v okolí několika kilometrů od vašich dveří. Můžete mluvit, slyšíme vás. Mezinárodní společnosti jako Starbucks mají velkou moc a spoustu peněz, takže mají výhodu v marketingu a zabírání našeho prostoru a kultury a díky tomu dominují tomu, jakým způsobem je kultura vnímána jako realita. Naší filozofií je ukázat, že existují způsoby, jak s tím bojovat. Že existují alternativy k této moci a že existují způsoby, jak na internetu vytvořit komunitu a nechat zaznít i jiné hlasy. Poskytnout alternativu všem, kdo ji hledají. Lidem, kteří hledají něco jiného než uniformitu. Starbucks skoupil některé velmi dobré řetězce a bude v tom pokračovat.
Jsou největším hráčem na hřišti speciální kávy. O tom není sporu. Oni jsou velmi dobří v tom, co dělají. Tady vidíte dva nejskvělejší nosy v celé zemi. Nakolik je mají pojištěné? Nakolik si je ceníte? Jeho nos je vyobrazen na mojí věrnostní kartě častého konzumenta píc. Skutečně je tak důležitý, že je tady vyobrazen Jimův nos. George hledá jednotlivé odrůdy, z nichž by podle něj byla skvělá káva. To je jeho vášeň. A Jim? Jeho směsi jsou prostě legendární. Je jako dirigent symfonie. Ve světě, kde bohatí dál bohatnou a chudí dál chudnou, vždycky bude místo pro ty, kteří se snaží vyhovět chutím skutečných znalců. Pro ty, kdo hledají dokonalou kávu, dnes není sporu o tom, která je nejjemnější. Etiopská Yirga Jaffe. Tohle je velmi subjektivní záležitost. To, že má jedna osoba něco nejraději, ještě neznamená, že je toto nejlepší. Ani pokud je to George. Ale my jsme se všichni shodli, že číslo jedna má kvality, které tvoří dokonalou kávu. Jako dokonalá broskev, která exploduje, má kulatost, ale také všechnu kyselost. A to je obklopeno vším ostatním a všemi chutěmi. A to má pro mě cenu všeho, co za to zaplatíme. Asi nám hrozí další rozštěpení trhu, protože všichni tihle lidé upřednostňují vysokou kvalitu a myslím, že si uvědomuje čím dál víc lidí. Ale základní kvalita, kterou najdete v plechovce v supermarketu, se bude asi snižovat. Souhlasím s Corbym, vracíme se ke kávě jako komoditě. Po 3 roky se ceny snižovaly a teď jsou tak nízko, že většina farmářů dokonce i v dobrých lokalitách, produkujících dobrou kávu, se dostává hluboko pod výrobní náklady. Dostupnost dobré kávy se sníží. Já myslím, že se nemusíme bát, protože narůstá počet konzumentů kávy a jejich porozumění druhé nejvíce obchodované komoditě po ropě. Nikdo neřekne, má ropa krásně voní, nebo můj plyn má skvělé aroma. Mluvíme o produktu, který se snažíme představit jako přechod, jako dědictví spolu s tradicí vína. Debata zde se netočí okolo kvality kávy, ale o tom, zda naše rostoucí chápání stačí k zachování dostupnosti kvalitní kávy. Bude existovat dost lidí, kteří chápou kávu stejně jako dobré víno nebo jako kulinářskou specialitu? Myslím, že víno a káva mají několik společných vlastností. O kávě se často mluví jako o stimulantu, ale to je také víno. Jednoho dne jsme zjistili, že smetanová Coquille Saint-Jacques nebo Crabe Charlotte podávané s velmi horkou kávou vytváří překvapivou kombinaci. Nechtěli jsme eliminovat víno a podávat jen kávu, spíš jsme jen chtěli pozdvihnout kávu a dát jí místo u stolu nejen po jídle, ale i během jídla. Právě toto byl náš cíl. Původně se kávě říkalo víno Arábie. Podávalo se ve sklenici. Arabové pijí kávu ze sklenice. Takže my jsme nic neobjevili, ale dali jsme kávě nový rozměr. Madame Kávo, zasloužíte si místo u stolu. Milovníci kávy nemohou nést sami zátěž vytvoření spravedlivého vztahu mezi výrobci a spotřebiteli. Aktivisté po celém světě apelují na vládu a Velkou čtyřku, aby šli po cestě udržitelnosti, kterou zahájila revoluce speciální kávy.
Až zítra ráno lidi vstanou a budou pít svoji ranní kávu, snad se nad ní trochu víc zamyslí. Jde o to, že celosvětový trh s kávou nefunguje a proto doufáme, že podpoří kampaň Oxfam. Abychom se zaměřili na Nestlé a Kraft a přinutili mocné vlády, aby podnikly kroky ke zmírnění tohoto utrpení. Promiňte, nesmíte natáčet ten vchod. Jedna z posledních kampaní, na které jsme pracovali, má vytvořit tlak na přední americké prodejce, aby přijali standardy Fair Trade. Bude to hodně obtížná kampaň, nejsou tak citliví na tlak spotřebitelů jako Starbucks a navíc kupují kávu nejhorší kvality na trhu. Bohužel, spotřebitelé k tomu problému přispívají, protože neznají situaci a tak kupují kávu od těch hrozných společností. Nikdo ráno nevstává s myšlenkou, dám si svou ranní kávu a dám pozor, abych trochu vykořisťoval pěstitele a znečistil trochu životní prostředí. Tak nikdo nemyslí, ale nevědomky přispíváme k masivní devastaci životního prostředí a vykořisťování. Takže bereme obživu farmářům. Takže kupujeme kávu, která nepodporuje udržitelnost. A máme na vybranou. Když starobylé zrnko dosáhne spotřebitele na severu, který si může vychutnat svou kávu, existuje naděje, že kvalita kávy, kvalita prostředí, ve kterém vyrůstá, a kvalita života farmářů, kteří ji pěstují, může dohromady vytvořit dokonalou kávu. Při cestě do Etiopie jsme začali v savanách. A tam byly spousty lidí, kteří chodili pěšky. Viděli jsme chýši za chýší. Nebyly tam žádné latríny, žádné studny. Chodili ke mně malé holčičky, brali mě za ruku a táhli do chýší svých matek. A když jsem se na ty ženy podívala, viděla jsem tu lásku k jejich holčičkám, k jejich dcerám. Viděla jsem, že pro svou dceru chce to samé, co já chci pro svou dceru. Uvařila kávu z velmi špinavé vody, kterou přinesla ze studny vzdálené 4 hodiny cesty. Uvařila vodu na malých kamínkách v konvici a pak ji podávala. Sama mi kávu podala. A to, co mi servírovala, to byla ta nejlepší káva na světě. Byla to Jirga Jeffe. Jirga Jeffe je v zemi, odkud káva pochází, regionem, kde se pěstuje nejlepší káva na světě. Zde farmáři založili první etiopské družstvo Fair Trade. Doufají, že díky založení tohoto družstva budou schopni zajistit pro své rodiny základní potřeby, udržet svou kulturu a společenství a uskutečnit tak sen o lepší budoucnosti pro své děti. Ah, yeah.
české znění připravili. Regina Řandová, Petra Tišnovská, Jiří Ptáčník, Ota Jelínek, Tomáš Potůček, Ondřej Mach a Kateřina Nehasilová. Vyrobila společnost SDI Sound Studio v roce 2009.